Dobrý den, dneska vám moje kamarádka ukáže cviky na koni. První, co vám předvede, budou hodiny v sedě. Dále si musí sednout a jednou rukou se dotknout kořenů ohonu. A pak ještě druhou. Tak a teď druhou. Tak. A jako poslední sklouznout se jako po zádech nebo po břichu po zádi koně. Aniž by kůň vykopnul, samozřejmě. Hodně. Bude hodně. Nejsem včera? Ne. Hodně.